Tak tady teďko fotím to, jak to tady automatická pračka vyrobila. Když si to jak to hučí, to se tady točí kolo, tady toto, to je normální vodní kolo, to jak to tady točí. A tady vedle normálně to ta voda točí tak, že se tam hodí prádlo a to se tam vypere automaticky. Tady potom krásně ještě bude taky voda nádherná. A tady právě radíci tomu pánovi, jak se to pere. A tady už mají prádlo pěkně na pletu navěšené. A tady ještě jednou se podíváme, tady jak má vypadat správná automatická pračka. Se podíváme dolů, jestli tam náhodou není nějaký prádlo. A ta voda se tak krásně točí a pěkně to pere, proto by to úplně perfektně nemusí dávat ani prášek. No, a tady je to takto rozvedené takového malého horského pusičku. A to jsme na Pusině Horského jezera.